Lutungovo písemné poděkování císařskému velmistru námitek Meng Tianovi za zaslání prvního letošního čaje. Slunce už stálo vysoko, však já ještě spal, když náhle generál na braku zabouchal, i vévoda s Čou se vyděsil. Velmistr Meng dopis mi posílá, na hedvábném přebalu rumělka vyniká, trojice pečetí zůstala netknuta. Když se mi lámal, jak sám bych tam stál, velmistr námitek koláčky počítal, 300 jich musí být ve tvaru měsíce. Prý k novému roku cesta se zkrátila, Čehová hora zase je blíž, bodavý hmyz na slunci ožívá, hmyz ani před jaří už nezastavíš. Dokud čaj Yangtze císař neochutnal, na první přípitek příroda čeká dál, 100 rostlin ze strachu bojí se rozvonět. V důvěrné blízkosti blažený vánek vál, perlovému čaji výhonky počechral, ten zlatavě žlutými pupeny grašil. Sklizen za svěžesti, pražen do voňava, kvalita s podstatou zůstala uchována, i hedvábná obálka všech pečetí má. Vládcům a šlechticům je určen zácný čaj, kdo pak tu vznešenost zaslal až tento kraj, v horské chatrči jen poustevník přebývá. Vulgárním hostům braku zavřel jsem, čaj chci uvařit celá sám, podle všech pravidel. Chystám se vypít jej, obřadní čapku navlékám. Mračna zezelenala, vítr bez ustání sténá, při okrajích misky září bělostná, pomalu tuhnoucí čajová pěna. První miska jen rty zrdlem svaží, s druhou samota i splín mizí pryč. Třetí miska mi proniká útrobami, však co by v nich našla, vždyť není v nich nic, jen jádro svitků popsaných literami, 5000 textů, ba možná víc. Se čtvrtou miskou pot odchází z těla, životní křivdy putují ven, a s pátou miskou i s masem a kostmi cítím se zcela očištěn. Šestou miskou stávám se duchem s peřím, nesmrtelným jsem teď sám, a sedmou misku už kříli neuchopím, vánkem se unášet nechávám. Najdu ty ostrovy věčného přebývání, nad nimiž masiv pingléční, nefritový proud je však mé příjmení. Snad k čelové hoře letět mám raději, přijat se k ostatním, jež v okolní bdí, s větrným porivem mířím teď právě k ní. Posvátným návrším střežit si majestát, u rodné zemi nečistotu uchovat, déšť, vichr ani mráz nesmí ublížit. Zástupy rolníků na útesech tvrdě dřou, nesouhlad s krajinou vynikne najednou, mohu to strádání jen tak přehlédnout? Musím se pozeptat velmistra námitek na jejich budoucnost, co by mi o nich řekl, zdali pak mohou si v klidu vydechnout.